Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 67, 13, 71, 69, 15, 8, 63, 1, 38, 27, 70, 2, 39, 31, 4, 54, 55, 10, 49 a číslo 52. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 3, 8, 7, 7 a 1. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.